Dobrý den, vítáme vás u letošních prvních minut jizerské padesátky. Do startu hlavního závodu 54. Čes jizerské padesátky zbývá od teďka zhruba 4800 minut. A my pro vás budeme opět mapovat zajímavosti, které se týkají tohoto velmi slavného závodu. Začínáme netradičně v Praze, která, jak vidíte, zapadala sněhem. A tak lidé, kromě bobů, vytáhli také běžky. Lyžaři byli k vidění například na Václavském náměstí nebo na Karlově mostě. A je to skutečně velmi netradiční, ale zábavný pohled. A v galerii Lejka probíhá výstava Viděno 6, která opět se dívá na jizerskou padesátku z trošku jiného úhlu. Říkali jsme si, že je krásná věc fotografie a že bychom chtěli, aby pár fotografů renomovaných jizerskou padesátku zachytilo svými fotoaparáty. A vznikla z toho tato krásná výstava a zároveň tato knížka, kterou jsme dali dohromady s autorem, který nám pomáhal už s tou první kolekcí, s Petrem Wolfem. Výstava, která se jmenuje Jizerská padesátka Viděna 6, je vlastně fotografická výstava věnovaná tomuto neuvěřitelnému běžkařskému závodu, tomuto velkému fenoménu, který byl vzat jako inspirační zdroj pro šestici renomovaných fotografických osobností. Každá ta osobnost má svůj charakteristický fotografický rukopis a to je vlastně viděno i potom v té samotné expozici. V době celosvětové pandemie aktuálně samotnou výstavu navštívit nelze, i proto organizátoři připravili její internetovou online verzi. Výstava tady bude určitě celý únor a ještě v březnu ji tady máme, dělali jsme posuny v dramaturgii galerie tak, aby bylo připraveno, až se situace rozvolní, tak aby se k divákům dostala i fyzicky, protože samozřejmě fyzická návštěva galerie je unikátní a byť online expozice je skvěle připravená, tak samozřejmě ten výsledný dojem je vždycky lepší z té fyzické návštěvy galerie. Tak a můžeme vyrazit do Bedřichova, akorát po cestě ještě vyzvedneme hůlky, které jsem na posledním běžkovém výletě zlomil. Dobrý den. Já si jdu vyzvednout zásilku, která má kód Krásný hůlky, se to jmenuje. Ano. Díky moc. Naschledanou. Naschledanou. Na rozdíl od let předchozích organizátoři nemusí řešit problémy se sněhem. I tento závodní, obvykle prodloužený víkend ovlivnila ale pandemie koronaviru a s tím spojená omezení. Amatérští běžci se mohou účastnit pouze v rámci virtuální Čes jizerské padesátky, tedy zaběhnout si danou vzdálenost v podstatě kdekoliv a záznam z měřícího zařízení nahrát na stránky organizátorů. Profesionální běžci zase byli ohroženi možnou karanténou při vstupu na české území. Ten závod, který je teda povolen, to je ten závod profesionálů, tak vzhledem k tomu, že posledním závodem byla italská Marcia Longa a Itálie patří k těm méně rizikovým zemím, takže všechny ty týmy se přemístí z Itálie do Čech a je to bez problému, závodníci nemusí nastupovat do karantény a můžou se zúčastnit pátečního i nedělního závodu. I v rámci virtuálního závodu je možné přispět na charitativní účely díky aplikaci EPP Pomáhej pohybem. Nadace ČES pak naběhané kilometry promění na finance a ty pak věnuje na charitativní účely. Na konci stadionu v Bedřichově je památník 15 horolezcům, kteří zahynuli při expedici v roce 1970 na horu Huascarán v Peru. Prvních 15 čísel je tak ze závodu z pěti vyřazených. Letos to bude 50 let, co se jizerská padesátka poprvé jela jako memoriál expedice Peru. Orientaci na horách a v programu jizerské padesátky může pomoct aplikace od organizátorů jizerské padesátky, ve které je uvedeno množství rad a informací, třeba jaké bude počasí, jak namazat, co se zrovna děje a podobně.
Tolik první letošní minuty jizerské padesátky. Zítra se podíváme třeba na to, jak moc velká zima bude o víkendu v Jizerkách. Skol!